Dobrý den. Dneska si řekneme něco o tryskání suchým ledem, jenom nějaký základy, jo. Ukážeme si ty granulky, ty máme tady v ledínce. Takhle vypadají. No, asi nejsou vidět. Jedná se o pevné skupenství CO2. A jak to vlastně funguje? Funguje to tak, že díky pomocí stlačeného vzduchu a těmto peletám, který letí na ten čištěný povrch, ten povrch dostane tepelný šok a ty vazby mezi podkladem a povrchem se naruší a díky tomu se vlastně odstraní ty nečistoty. Pak samozřejmě sublimuje ten suchý led, ten se nám odpaří a máme strašně málo odpadů, což to tak zhruba k té technologii. Ta technologie je samozřejmě šetrná, ekologická, bezpečná, můžeme používat ve zdravotnictví, v potravinářství, v elektrotechnice. Teď asi všechno. V další díle si ukážeme, jak ta technologie funguje v praxi, jestli nás to teda nechají natočit v průmyslu. A určitě, kdybyste měli jakýkoliv dotazy, tak určitě vám je rád odpovím. Můžete mi napsat na info@csprogram.eu a díky za pozornost.